Moji milí a moje milé vyučující na základních školách, já vás vítám u našeho dnešního videa, ve kterém bychom vám chtěli poreferovat něco o trans a nebinárních lidech, protože to je téma, které rezonuje společností v poslední době a dostává se i do škol. Já se jmenuji Lenka, já jsem softwarová vývojářka a krom toho jsem taky transžena, prošla jsem si tranzicí. A ráda bych vám představila tady Viktora. Já se jmenuji Viktor, pracuji jako překladatel a mimochodem jsem transmuž. A Haru. Já jsem Haru, já studuju a jsem nebinární. Viktore, mohl by si prosím tě pro úvod našim milým divákům a divačkám vysvětlit, kdo trans lidé jsou? A trans lidé jsou všichni, kdo se nestotožňují s tím, jaké pohlaví nebo gender jim bylo přirazeno při narození. Například, jak já jsem zmínil, jsem transmuž, to znamená, že mě brali od narození jako holku, nicméně já jsem po nějaké době zjistil, že to není pravda, že se s tím nestotožňuju, tak jsem začal brát hormony a začal jsem procházet takzvanou tranzicí a jsem transmuž. Výsledek vidíte, jo, hormonální terapie. Já to mám úplně přesně obráceně než Viktor. Mě od narození brali jako chlapečka, pak jsem v nějakém věku prostě prozřela, že to je všechno jinak, taky jsem začala brát hormony a se tudíž transžena. Haru, můžeš prosím divákům nějak osvětlit ten pojem nebinarita, v čem to spočívá? Jasně. Tak nebinární lidi vlastně jsou taky trans lidi, ačkoliv ne všichni se třeba s tím termínem musí 100% stotožňovat. A podstata nebinarity je, že nebinární lidé vlastně tou genderovou identitou, tím, kým jsou, nespadají ani do té kategorie ženy, ani do kategorie muži. A pak tam můžou být různé specifické podkategorie, kdo to vnímá konkrétně, ale ta podstata je taková, že to prostě není binární, nejsou to buď ty ženy nebo ty muži, ale je to prostě mimo tohleto spektrum. Tak a my všichni tři, jak tady sedíme, tak jsme ve výboru spolku Transparent, který se zasazuje o lepší život trans a nebinárních lidí v České republice. Viktore, mohl bys ten spolek ty jako jeden ze spoluzakladatelů našim divákům a divačkám představit? A my už teďka 7. rokem pomáháme trans a nebinárním lidem, aby se jim lépe žilo v České republice, takže organizujeme podpůrné akce, komunitní akce, ale kromě toho taky vzdělávací a osvětové věci, workshopy, semináře a snažíme se taky změnit trošku nevyhovující českou legislativu. A Haru, ty jsi zároveň ve vedení spolku Queer and Trans Youth. Tak my právě v Queer and Trans Youth, to je taková, vlastně my tomu rádi říkáme, jako, že to je mladší sestra Transparentu a my se věnujeme práci obecně s LGBTQ plus dospívajícími, takže máme to věkově ohraničenou tu skupinu od 13 do 21 let a vytváříme jim jak online program, tak offline program, kde se můžou setkávat, poznávat se, zažívat různé věci. Ten program je opravdu hodně pestrej a věnujeme se vlastně tomu, aby měli ten prostor, aby měli jakoby nějaké svoje místo, kde můžou být v bezpečí a kde můžou ty svoje vlastně záležitosti a i jakýkoliv jiné záležitosti, které řeší, právě prožívat a kde můžou je spolu řešit. A účastnice těchto aktivit teda můžou od 13 let. Ano. Trans a nebinární lidé jsou hlavně především lidé a jsou častokrát obětí a terčem všech možných stereotypů v naší společnosti. Viktore, jak ty vidíš ty stereotypy, které považuješ za takový nejhorší? No tak v zásadě se hodně mluví o tom, že trans lidé prostě, že to je sexuální problém, že to je sexualizované. A my to tak vůbec nevidíme, vlastně nám jde o každodenní život, o každodenní fungování v naší roli, v sociální roli. Vůbec to není žádná deviace, teď to není už bráno vůbec ani jako porucha. Taky vlastně se opouští od termínu transsexuál, proto mluvíme o transgender lidech, protože ten termín je zavádějící a konotuje právě tu sexualitu příliš. Prostě jde nám o běžný každodenní život. Naše motivace není prostě sexuální, ano, jako nějakým sexuálním životem žijeme, asi jako každý jiný člověk, ale není to, o co primárně jde.
Tady díky těmhletěm nějakým zavedeným stereotypům se třeba děje, že v naší zemi my chodíme k sexuologům, přitom vlastně to není úplně obor, který by nás měl řešit. Haru, ty jsi z nás tady úplně nejmladší. Jaký problémy mají mladí trans a nebinární lidé? Hodně se řeší, co se týče nebinárních lidí, tak se hodně řeší, že spousta těch vlastně odborníků a odbornic nejsou vůbec přijímající, nerespektují nebinární lidi, vlastně jako dělají, že ta jejich identita není jakoby validní, že to není jakoby skutečný něco, co by měli řešit, nebo kým můžou být. Takže vlastně spousta těch dospívajících hledají někoho z těch odborníků, kdo vlastně bude brát takový, jaký jsou. A tam samozřejmě se naráží hodně na ten problém, že jakoby těch odborníků a odbornic je nedostatek. Takže spousta z nich musí třeba cestovat přes půlku republiky a to prostě pro ty dospívající je o něco větší problém, než pro ty už dospělí lidi. Ale taky často právě naráží na to, že nejsou respektováni třeba doma nebo ve škole a někdy jenom jedno, někdy i obojí. A tam se vlastně taky projevují specifické obtíže, protože vlastně oni chtějí jenom mít to bezpečný zázemí a chtějí se mít jako dobře a chtějí mít ty kamarády a tu podporu a žít prostě taky normální život, normálně jako dospívat. Ale právě naráží právě takhle někdy a někdy je to obtížnější, někdy je to příjemnější, ale bývá to takový často nesnadný, už jenom tím, že vlastně nevědí, do čeho se pouští, nevědí, jak to okolí zareaguje a z toho mývají často velký strach. Já bych to ještě doplnila, že mám takový svůj pocit, když mluvím s mladýma lidma, že u nich je často problém v tom, že to okolí nebere vážně, vyučující rodiče a že ty lidi pak z toho strachu se bojí vyautovat. To bychom možná tady měli divákům vysvětlit, co je ten pojem, co to znamená vyautovat. Vyautovat je vlastně z toho anglického pojmu coming out. Znamená to svěřit se svou identitou nebo odhalit svou identitu nebo sexuální orientaci v případě LGBT lidí svému okolí. To vyautování je jeden z takových nejvíc, řekla bych, stresujících okamžiků v životě trans člověka. A na rozdíl třeba od gayů a leseb je tam rozdíl v tom, že pokud my chceme jít do ty tranzice, tak vlastně nemáme na výběr, protože na nás ty změny začnou být vidět. Viktore, jak by měl takový coming out ve škole, ve školním prostředí probíhat? Tak tam je zásadní důvěra a respekt, jak už bylo zmíněno, protože je zásadní, důležitý tomu člověku důvěřovat, nespochybňovat jeho identitu, protože on nemá důvod vám si vymýšlet, lhát vám. A vlastně, jak se zjistilo i vlastně na základě výzkumu, tak v téhle fázi je pro psychickou podporu těch lidí ta důvěra a respekt vůči jménu a vůči rodu, který ten člověk preferuje, zásadní pro ten další vývoj, tu další tranzici a taky pro to psychické zdraví toho člověka. Tam totiž hrozí, že když ten člověk nemá to přijetí v tom svém nejbližším okolí, tak může uvažovat o sebevraždě. Děje se to u trans lidí hodně často. Máš, Viktore, nějaké informace, statistiky o tom? Těch informací je spousta. Víme, že u LGBT komunity je tady ty psychické obtíže a včetně právě tady těchto sebevražedných sklonů velice časté. Je to u trans lidí je to až dvojnásobek oproti běžné populaci, ale víme 100% právě taky z výzkumu, že respektování rodu a jména zase mnohem víc zvyšuje tu duševní pohodu a snižuje tyto psychické a duševní obtíže. A přitom pro to okolí není žádný vážný důvod, aby tu identitu, to jméno a to oslovování toho člověka nerespektovali. Haru, jak to mají nebinární lidi při tom autování? V čem to mají? Asi se tam častěji setkávají, si myslím osobně teda s tím, že právě někdo jakoby se vysměje, nebo bude ten nerespekt té identity bude fakt jakoby na takový úrovni, že jim řekne prostě, ale já prostě o tomhle nevím, takže protože to neznám, tak to jako odmítám respektovat a je to pro ty lidi vlastně, kteří se s tím setkávají poprvé a je tam třeba nějaký riziko té agresivnější reakce, tak je tam rizikovější právě to, že se s tím nikdy jako taky nesetkávají a že o tom vlastně vůbec nic neví. Ta neinformovanost tam hraje asi velikou roli. A
To právě se často ty dospívající setkávají i co se týče toho oslovení, protože spousta nebinárních lidí řeší to oslovení způsoby, které nejsou úplně jako typický nebo nejsou úplně gramaticky zavedený, ale zároveň oni se snaží jakoby jenom to, co se snaží, je jenom hledat si ty cesty, aby vlastně mohli se oslovovat nějakým způsobem, jak to funguje pro ně, jak je to pro ně příjemný, a to je vlastně všechno. Takže přesto, že je to třeba často nový téma, tak taky není důvod prostě nějakým způsobem to nebrat vážně nebo dělat si z toho srandu. Je to prostě pro ty děti je to zbytečná jako nepříjemnost. Myslím, že to je důležitá věc říct, že to je vlastně nový téma, že jako ty klasický trans lidi se už v médiích nějakou dobu objevují, ale prostě nebinární lidi jsou novinka a když je někde něco nového, tak s tím přichází spousta nepochopení. A tam, jestli můžu dodat, tak je určitě ale důležitý právě ta zmínka toho, že jsme jakoby novinka, jakoby, co se týče mediálně v dnešní společnosti, ale jinak historicky jsme tady byli vždycky ve všech různých kulturách. Není to tak, že by to bylo jakoby něco, co si lidi dneska vymysleli. Viktore, když už se nějaký člověk vyautuje jako trans nebo nebinární, a teď řekněme s příkladem k tomu, že se jedná o mladého člověka, jak bychom se k němu měli chovat? Tak jak už bylo zmíněno, určitě používat ten preferovaný rod a jméno, protože to je to zásadní, a vlastně potom toho člověka zase, pokud nám se svěří, tak neprozrazovat to, že je trans okolí, to je taky důležité, a pomoci mu vyjednat si tu svou situaci ve škole, s rodiči a pomoci mu zajistit případně nějakou lékařskou péči. V České republice pro úřední změnu pohlaví je nutná sterilizace, je nutná ta operace, jsme jedna z posledních zemí v Evropě, která to takhle má. Ovšem je tam ten háček, že tyhle operace nejsou povolovány lidem do 18 let, nezletilým lidem nejsou povolovány, to znamená, nezletilí lidé nemají u nás vůbec žádnou legální možnost, jak si můžou to pohlaví v občance změnit. A s tím souvisí i to, že v České republice není možné svobodně si zvolit jméno. To znamená, máme jakoby jména pro holky a pro kluky a pak máme případně neutrální jména, ale pokud si člověk nezmění to písmenko v občance, tak si nemůže svobodně zvolit jméno. Jaký možnosti mají lidi s těma jménama, když jim ještě nebylo 18? Tak vzhledem k tomu, že v dokladech mají často pořád to staré jméno a ten starý rod, tak je to pro ně velice složitá situace. Nicméně možnosti tu jsou. Lze v procesu tranzice, pokud je to ten medicínský proces, tak lze potom na matrice změnit jméno na neutrální, což jim může pomoci, protože některé tvary neutrálních jmén můžou fungovat i jako mužská nebo ženská jména, ale často to bývá tak, že v podstatě to, co mají v dokladech a to, co mají někde oficiálně na papíře, se nestotožňuje s tím, co oni chtějí sami pro sebe používat. A v tomto případě hrozně pomáhá vlastně ve všech neoficiálních dokumentech, dokladech, na kartičce do knihovny například, nebo do nějakého sportovního klubu mít to preferované jméno a ten preferovaný rod a vlastně používat ho všude, kde to je možné, kromě těch oficiálních dokladů. Já vždycky, když se na tohleto téma bavíme, tak vždycky vytáhnu argumentaci Lucí Bílou, jo, protože Lucie Bílá, česká zpěvačka, má v občance napsaný úplně jiný jméno a taky všichni říkají Lucie Bílá, možná, že někde na nějakých smlouvách a fakturách má to svoje jako občanské jméno, ale jinak není vůbec žádný důvod ji oslovovat jinak a to je vlastně úplně stejný případ. Jo. Já třeba se pro operaci nerozhodla, takže já mám prostě v občance pořád své původní jméno, ale to nový jméno používám všude, prostě kromě daňového přiznání a faktur, tak prostě všude mám v mailech a všude to jméno používám. Haru, proč je tak důležitý pro lidi to oslovování a jméno? Tak já si myslím, že je důležitý si říct, že to je důležitý pro všechny, jenom právě lidi, kteří nejsou trans, si to tak často nemusí hned uvědomit, jak by to třeba bylo nepříjemný zpětně pro ně, kdyby to oslovení nebylo jako respektovaný. A pak taky je důležitý protože vlastně to oslovení reflektuje nějakým způsobem tu identitu toho člověka a pokud
používáme ten jazyk jakoby špatně nebo záměrně tak, jak tomu člověku to není příjemný, tak je to prostě zbytečná nepříjemnost a zbytečně to tomu člověku může ubližovat, protože to právě záměrně nereflektuje tu identitu toho člověka. Pokud samozřejmě se někdo splete a řekne to omylem špatně, tak to není taková katastrofa, stačí prostě se třeba jenom stručně omluvit a říct to. Normálně není třeba to nějak víc rozebírat, si myslím. No. Protože vlastně trans lidem jde nejvíc o to, aby jsme zapluli do společnosti, aby vlastně jsme nebyli jako téma. Takže jako nedělat z toho téma, když není potřeba z toho dělat téma. Přesně, vůbec není třeba to řešit. Co se týče jména, tak se taky lidi často pletou, že jo? Často zapomeneme něčí jméno, s kým se známe krátce, tak to se prostě jako stane, ale ta snaha je důležitá. Naši diváci jsou vyučující na základních školách. Viktore, máš nějaké tipy pro vyučující na základních školách, jak mohou pomoct, když ve svém třídním kolektivu mají někoho, kdo se vyautoruje jako trans nebo nebinární, nebo to má v úmyslu? A velice důležitý je vlastně jít tempem toho člověka jako takového. On by měl být vlastně v režii té svojí tranzice, toho svého coming outu. Takže vždycky se pobavit s tím studentem, studentkou a zjistit, jaký jsou její potřeby. A například někdo nechce, aby se to říkalo před celou třídou, nechce z toho dělat velké téma, někdo zase naopak chce udělat přednášku celé třídě nebo celé škole a říct o tom, jak se cítí. Takže vlastně ten individuální přístup je velice důležitý. A potom právě umožnit to použití preferovaného jména, informovat o tom ostatní, například ostatní vyučující. A jedno z velkých témat je právě takové ty zařízení, jako jsou toalety, šatny, společné tělocviky a tak dál. A to je kapitola sama pro sebe. To se vždycky hodně řeší. Já jsem se dozvěděla, že třeba ve Švédsku je nelegální, aby byl jakýkoliv předmět ve škole genderově oddělen. Takže tam, co je u nás v České republice běžný, že máme tělocvik pro holky a pro kluky, tak ve Švédsku je to zakázané. Nevím, jestli nařízením vlády nebo zákonem, ale je to prostě postavený mimo zákon. Jako. Nevím, jestli ředitele školy by to popravili nebo co by šel dělat. A přitom to tam jako dlouhodobě funguje a nikdo s tím nemá žádný problém. Máme nějaké doporučení pro vedení škol, jak se v těchto oblastech ideálně zachovat, co se týče tělocviku a záchodů? Zase je to o tom, jak ten člověk se cítí a co je pro ně důležitý. Ohledně těch toalet, tam vlastně to není tak problematické téma, jak se zdá, protože víme, že spousta toalet je neutrální, že vlastně ve spoustě kaváren jsou společné toalety a nikdo z toho nedělá velkou vědu, takže proto není důvod z toho dělat vědu i ve škole, nicméně je vždycky dobré dát tomu člověku na výběr. Jestli chce jít na pánské, dámské, holčičí, klučičí, anebo umožnit nějakou třetí variantu, což znamená například učitelské toalety nebo toalety pro vozíčkáře, pokud je to možné. Ale vždycky by se měl vybrat ten člověk a nevykazovat ho do nějakých prostorů jenom proto, že je trans nebo nebinární, protože to taky může být stigmatizující a může to pro něj být nepříjemné. Co se týče toho tělocviku, tak Lenka už to zmínila, ty skupiny, dát tam prostor, taky si vybrat si možnost šatny, nabídnout třetí možnost, jako je například učitelský kabinet nebo něco podobného, hlavně, aby ten člověk se cítil komfortně a bezpečně. Důležité je si uvědomit, že ta daná osoba nikoho neohrožuje, pokud je na té či oné šatně. U nás na škole, protože to byla waldorská škola, tak co se týče třeba nějakého toho oslovování, tak jsme se s některými učiteli domluvili, v některých hodinách to nebyl problém. Stejně tak právě ve slovním hodnocení to nebyl problém, protože reálně na tom dokumentu musí být sice někde něco vyplněného, ale neznamená to, že v tom slovním hodnocení, v tom odstavci, kde ten vyučující mluví prostě přímo k vám, takže vám tam nemůže říct tím jménem, tak to určitě není. Takže to si myslím, že je super jako prostor, který se dá využít. A co se týče třeba těch šaten a tak
Mně úplně stačilo mít možnost, protože naše škola měla pěkný zázemí, byla hezky jako zařízená, byla čistá, tak mi vyhovovalo úplně a stačilo mi osobně místo šatny si prostě dojít převlíct jako na toalety a to mi stačilo. Ale není to tak, jako že by to bylo podle mě ultimátní pravidlo, rozhodně bychom neměli někoho tlačit, jakože aha, tak tím pádem nemáme pro tebe šatnu, tak musíš se jít převlíct někam jako jinam. Pro spousty lidí a ve spoustě školách to může být, jako nemusí to být vůbec příjemná záležitost. No. Tak vždycky by bylo vhodné mít nějakou kontaktní osobu nebo osobu, která tomu tématu rozumí a na škole může to být školní psycholog, psycholožka, metodička prevence, případně ambasadorka školy, což bývá na vysokých školách, někdo, kdo tomu tématu rozumí a kdo ví, jak tou tranzicí toho člověka i tu školu jako takovou provádět. Chodíme dokonce my 3, už jsme takhle byli párkrát na školách přednášet o tom. A já bych ještě divákům s dovolením si to jako tady doporučila můj YouTubeový kanál, já jsem zároveň youtuberka, mám kanál, který se jmenuje V tranzu, kde právě, pokud vás to téma zajímá, tak já si tam takhle, jako jsme si tady dneska povídali, tak já si povídám s translidma všech věkových kategoriích o jejich životě a probíráme tam ten jejich příběh a čím si museli projít a tak. Takže pokud vás to zajímá, tak vás zvu na YouTubeový kanál V tranzu. A moc vám děkuji dneska za pozornost. Jsem strašně ráda, že tohle téma lidi zajímá, obzvlášť vyučující na školách. Je to strašně důležitý a přála bych všem školám v naší zemi, aby byly přívětivým místem pro všechny bez rozdílu. Tak děkujeme.